zdravím všechny koloběžkáře na YouTubeovém kanále v Setovi. No a vážení, tohle bude první jízda na Unicultec Dual 11 Pro Max. Bohužel zamokra, pod stálech čije. Na offroadových kolech, což na asfaltu zamokra, není vůbec fajn, takže žádné velké závody. Jenom si tak lehce koloběžku vyzkouším, co to dělá, jak to zvučí, jak to zhruba jede. No, ten nárazový vítr je opravdu krutý. Mi to na hlavě nazvedává kokosku. Takže si ji ještě pořádně upravím při pohodu. A. No jo, já ji mám úplně rozepnutou, to se nesmím divit. Připnu, zavřu. Hurá na to znova. Kopec jako blázen. Rychlost 54. Na třetí level. Klouzací zatáčka, takže hodně zpomalím. Pit stoupá 49, 56. No, těch 5400 W v píku je opravdu znát. Ten nárazák je opravdu mocný. Doufám, že bude v kameře něco slyšet. Rozhodně nemám v plánu na tomto mokru a v takovémto nárazáku dělat nějak, trhat nějaké rychlostní rekordy. Jenom tady tak lehce. Mezi poli na kopci se strhl pěkný uragán, takže jsem se schoval za kopec a za lesík. No a pojďme rovnou tedy potestovat koloběžku Dual 11 Pro Max od Unicultechu zde z tohoto kopce. Popravdě za mě díru to vzalo krásně. Popravdě za mě ten plyn na palec mi zde v tomto terénu nedovoluje přimačkávat plyn, neboť bych neměl ruku posléze, by mi palec neobjímal rukojeť, řidítko, grip takzvaný. Takže plyn jenom tak lehce polechtávám, ale myslím, že tento kopec stejně není a tato koloběžka na to vůbec určená, aby jsem se zde řítil nějakou vyšší rychlosti. Buď je to samý dolík, ale ta koloběžka s tím nemá absolutně vůbec žádný problém. Tak. Brzdy super. Brzdy značky Zoom, hydraulické. Brzdí velice příjemně. No a jsme na asfaltu.
Popravdě rozhodl jsem se tuto recenzi vzít velice hopem i kvůli tomu počasí, co se za mnou blíží. No a spousta lidí se mě ptá obyčejně, kolik toho zvládne jaká koloběžka do kopce. Tak zde máme kopec s opravdu velkým stoupáním. Vím, že na kameře to obyčejně nebývá moc dobře znát. A první kapky na mě začínají padat. No a kopec asfaltu přejde na ošklivý štěrk. Samá díra. Kopec zdolán. No letí to pěkně. Je to žihadlo, aby nebylo. Má to v sobě 60V systém. A čím koloběžka tato opravdu vyniká, je velikost baterie, která je celých 40 Ah, což je úplně super. Je to podobné jako na vsece 11 mojí, tam je 42. No a začíná pršet jako ďas. Takže rychle domů. Ač další výjimečností této koloběžky je její voděodolnost. Má to nějakou certifikaci IP4, jestli se nemýlím. Takže by měla snést poměrně hodně vlhkosti a měla by jí ustát. Tak. A hurá domů. Další povídání bude asi z garážového prostředí. No a o mých 90 kilogramech koloběžka jako kdyby vůbec nevěděla. Dobře, přesouvám se domů, neboť koloběžka začíná pěkně moknout. Tak počasí se trošku umoudřilo, i když asi ne na dlouho. A už zase spadla kapka na displej. Nedá se nic dělat. Rozhodl jsem se tuto recenze dokončit i v neblahém počasí. Doufám, že to nebude moc drsný. Jak vidíte, zatím mi stačila namoknout cesta. Takže už se budu držet trošku zkrátka. Díky tomu nárazovému, kvůli tomu nárazovému větru, který fouká. Bezpečný úsek pro pohodu. No a ještě trošku koloběžku provětrám na asfaltu. Tak je dnešní jízda kompletní. Kluci z úřadu. Mám je v klidu odjet. Mezitím zkouším, jestli pocítím elektrickou brzdu, ale nejsem si jistý. Stejně tak jako recenzér Karotka se nebyl do videu jistý, jestli to má elektrickou brzdu. Do příštího videa, kde bude shrnutí této koloběžky, vše lépe nastuduji. No a 70 se objevilo na tachometru, ani nevím jak.
proti vítru, ne proti vítru, jede to hezky. No je to žihadlo, žihadlo, žihadel, co vám budu povídat. Jako rozhodně rychlejší nežli Viktor a na této rovince a v protivětru silném nežli Viktor a nežli Tandr 1. Tady stejně rychle jako v set 11. Ale vzhledem k tomu protivětru asi rychlejší. Tady jsem se málem s Viktorem, nebo co to bylo, minule zbláznil, když jsem měl na tuto rychlost. Tady absolutně krásně odpružené. A na planinách fouká, takže z asfaltu do asfaltu vydá zase dolů. Formule. Jak zvukem, tak rychlostí. No v setu desíce rychlost nenandá určitě. To si jsem jistý. Jak víme, rychlost není všechno. Na setu desíce se cítím rozhodně bezpečný. Mám pocit, že jsem v obci, takže sklidním. Možná snad bude něco slyšet konečně. Mám pocit, že při nabírání větší rychlosti, tak už někdy tohle 40, se mi nezdá. Tak pocituji už při 50, 60 pěkné chvění. A nemám pocit, že to jde z řidítek, ale že to jde jakoby jenom čistě od kola, takové chvění kola. Takzvaný oblink. Ale bude to i tím, že nejsem na koloběžku zvyklý a tak dále. Myslím si, že, nebo vím, že šéf Unikultechu je si tohoto vědom. Byl jsem obeznámen s tím, že další prodejní kusy by měly mít v základu i tlumič, posilovač řízení. A další věc by k tomu mělo být přidělané mnohem lepší světlo. Takže tak. No a už začíná pršet opravdu hodně. Což koloběžce by nemělo vadit, jakož by měla mít dobrou voděodolnost, ale vadí to mně a mohlo by to vadit mému nezakrytému GoPro. Takže dneska se uklidím a v příštím videu si povíme více. Doufám, že bude počasí přát a dovolíme tuto koloběžku ještě pořádně otestovat. Že zatím jenom taková krátká jízda. A příště si skrneme více.